Lednicko-Valtický areál je protkán mnoha cyklotrasami. Mezi ty důležité patří Lichtenštejnské stezky, které měří přes 200 kilometrů, z toho přes 50 kilometrů protíná sousedské Rakousko. Tradiční otvírání Lichtenštejnských stezek, které se již několik let konalo v prvním květnovém týdnu, letos organizátoři museli z důvodu epidemiologické situace přesunout na polovinu června. Změna ale nebyla jen v termínu. Pro cyklisty byl start i cíl výjimečně na travnaté ploše za kostelem Navštívení Panny Marie v Poštorné. Zde byl i naplánovaný závěrečný program celého odpoledne. Koncert, bohatá tombola a aktivity pro děti. Trasy byly nachystány 4, od dětské až po pokročilou 50-kilometrovou. Díval jsem se na ty trasy, jsou krásně rozvětvené pro ty, co ještě nejsou natrénovaní, i ty, co jsou jako hodně vytrénovaní. Takže si asi užijou všichni. Letos to dělá Městské muzeum a galerie a takové zpestření i pro ty starší, nebo taková příjemná změna je, že na zastávce na Pohansku bude první ročník v jiného koštu města. Uvidíme, jak se to bude lidem líbit. Vy sám pojedete nějakou trasu? Já se přiznávám, že nepojedu tentokrát trasu. Já jsem si to odjezdil minulý týden, jsem měl dovolenou a my tradičně jezdíme, takže jsem byl na Náchodsku, jsem si najezdil svoje kilometry. Starosta nám prozradil, že se na Pohansku v rámci akce otvírání Lichtenštejnských stezek konal v jiný košt. Proto jsme se štábem vydali situaci omrknout. Hned u Gumotexu nás překvapil vláček, který svážel na cyklisty až k Pohansku. U zámečku vládla příjemná atmosféra. Lidé se zde mohli občerstvit, ať už zelňačkou, přesňáky nebo palačinkami. K ochutnávce vín hrála cymbálová muzika dur. Ve 2 hodiny byly vyhlášeni šampioni výstavy a ceny za město Břeclav předali místostarosta Richard Zemánek a poslanec Miloslav Janulík společně s předsedou kružku Charvačané Martinem Radkovičem. My se nacházíme na Pohansku, pane místostarosto. Co se tady dneska dělo? Dnes tady probíhaly 2 akce. Jednak tady byl průsečík tras, které vlastně byly předloženy lidem v rámci otvírání Lichtenštejnských stezek, a jednak také tady proběhl vinný košt, který byl vůbec první takovou akcí po té dlouhé době, kdy jsme vlastně nemohli nikam, takže já jsem za tyto 2 akce dvojnásobně rád. A jak si to pochvalujete tady na Pohansku? Je to pro vás příjemné? Jak to hodnotíte? To prostředí samo, které tady je, nabízí tady to snoubení přírody a vína, takže si myslím, že zvolené toto místo je zvolené velmi dobře. Starosta Slováckého kružku nám představí vína, které vyhráli. Martine, které vyhráli vína? Oni vyhrálo podstatně více, Ditko, ale vyhráli nám kolekci měl nejlepší Martin Doležal, to už jsme slyšeli. Nejlepší růžové víno bylo z Moravského Žižkova od Michala Fabičovice. Červené víno Kuba Baránek z Břeclavy, takže máme šampiona Břeclavy a máme i místního z Charvatské, je vinařství Rytopeky. Výborně, Martine, kolik bylo vzorku? Tak jak jsem na úvodu říkal, bylo to celkem hektické, ale myslím si, že se nám podařilo sezbírat takřka 400 nějakých vzorků, takže myslím si, že ti, co projížděli, nebo ti, co jsou i tady, a byť máme už, já nevím, 14, tak je pořád co ochutnávat a máme všeho zatím dost. Martine, jak si pochvaluješ návštěvnost? Návštěvnost si myslím, že je slušná a odpoledne si myslím, že bude ještě lepší, takže si myslím, že jsme připraveni na ten větší nával. Jak hodnotí účastníci celkovou organizaci a značení tras? Značení je celkem dobré, jo, může být. Takže jste na zemi našla nějakou šipku, jakou? My jedem po červené, myslím, že po červené určitě. Je značené, je to dobře. Takže jste našel červenou šipku, žlutou, zelenou nebo modrou? V určitých místech byly všechny. A jak si pochvalujete celkovou organizaci? Organizace je dobrá, jsme spokojeni. Jezdíváme to jakože skoro každý rok, takže jsme rádi, že jsme mohli letos. Vrátíte se v 17 hodin ke kostelu? Určitě. Sobotní akce se zúčastnilo přes 500 cyklistů. Počasí do poslední hodinky přálo. Organizátoři děkují všem, kteří se akce zúčastnili a těší se na další cykloakci.